Dostala jsem pozvání na jednání grémia s tím, že bude rozhodovat o mém vyloučení ze strany. Asi nejzajímavější důvod je ten, že jsem svými některými názory, prezentovanými veřejně, postoji, údajně poškozovala a poškozuji sociální demokracii. A také tím, že se scházím nebo vystupuji vedle určitých lidí. A nebo mám podobné názory jako určití lidé. Mezi nimi je zmíněn zejména tedy Petr Drulák, Michal Semín, ale Kateřina Konečná taky. Pokud já vím, tak jediný, kdo nějakou nominaci má, tak jsem právě já a Michal Šmarda. Ale já mám být z té strany vyloučena. Dobrý den, vážení diváci, paralelně dnes dáme trochu prostoru levici. A to konkrétně ČSSD, protože nedávno se nechal slyšet jistý politický podnikatel Jan Bárta, který stál dokonce i za kampaní Petra Pavla, že udělá pořádnou kampaň ČSSD, ale předtím, než ji udělá, tak se ta strana musí vyčistit. No a zároveň si představuje, že ČSSD dostane do vysoké politiky a že bude protiváhou ANO a SPD. Já teda osobně si myslím, že SPD a ANO mělo odjakživa dost podobné, spíš sociálnější vidění světa, podobné té ČSSD, ale jestliže se teda ČSSD stane protiváhou, tak to znamená, že bude spíš blízko pěti koalici. A my se dneska dozvíme o mnoho víc, jak to vlastně s tou dnešní ČSSD vypadá, protože já jsem si do studia pozval členku ČSSD a členku ústřední odborné komise právničku Janu Turoňovou. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. A já se hned na začátek chci zeptat. Já si pamatuju, že vy jste, tuším, kandidovala před 2 lety už na post předsedkyně sociální demokracie. A tehdy teda vyhrál Michal Šmarda, vím, že tam i Jana Maláčová se o to nějak pokoušela. Co vás k tomu vedlo, že jste chtěla kandidovat na takový post? No to byla taková specifická situace, kdy sociální demokracie vlastně poprvé od revoluce vypadla z poslanecké sněmovny. Odstoupil tehdejší předseda Jan Hamáček, stranu přebral Roman Onderka, který byl statutární místopředseda. No a všechno se začalo chystat na mimořádný volební sjezd. Z těch známých osobností strany tam kandidovala Jana Maláčová, jak jste říkal, a Michal Šmarda. Ale potom tam kandidovali taky méně známé osoby, mezi kterými jsem tady byla já. Byl tam Mirek Lanzmann, Mirek Krejčík, Petr Jaďuť. My jsme představovali takový nějaký ten nový proud. Někoho, kdo opravdu chce udělat zásadní změny, zásadní reformu, přesně tak. Ze začátku jsme ani o sobě příliš nevěděli. Co mě k tomu vedlo, na to jste se ptal, tak mě bylo jasný, že ta strana potřebuje jasnou změnu, kterou vyjádří i svým vedením, novými tvářemi voličům. A opravdu to musel být někdo, a podle mě to pořád platí, že to nejenom musel, ale musí to být někdo, kdo je nezatížen tou stranickou minulostí, za kterým nejdou žádné kauzy, příběhy. Někdo, kdo není s ničím spojen. No co? Kdo nemá máslo na hlavě. Kdo nemá třeba i to máslo na hlavě. A hlavně někdo, kdo vyjádří a bude to i myslet vážně, že se jedná o změny. Takže s tímhle jsem do toho šla. A výsledek tedy byl takový, že vyhrál Michal Šmarda, to znamená, že se zde zůstala v jistém smyslu v zaběhlých kolejích, byť se teď chystají poměrně velké reformy.
Ale zajímavé bylo, co se stalo v době před tím sjezdem právě s námi, dejme tomu těmi méně známými, méně výraznými kandidáty. My jsme Já, se že propojili. Vás jenom ještě přeruším. Ty reformy Michala Šmardy, myslíte tím třeba ten prodej Lanova paláce teď nedávný, kdy za 201 milionů prodali celkem lukrativní zrekonstruovanou nemovitost, kde, když vemu v potaz, že třeba 200 metrů odtamtud nedávno koupila Penta rozpadlý dům k demolici o 1000 metrů menší rozlohy o 20 milionů dražší, že jo, tuším, že za 220. To jsou ty reformy? To je ono, co se tam řeší nebo řešilo? No, je pravda, že když Michal Šmarda přebral ČSSD, tak musel začít řešit dvě věci. A to jednak uvnitř strany udělat pořádek a vypořádat se s dluhy, které ta strana měla. A potom tedy ta druhá věc, kterou měl dělat nebo by měl dělat, tak to je ten, to je ta politika navenek vůči voličům. To je nějaká prostě změna reflexe v přístupu k politice. Jeho vedení začalo tím, že se snažili vyřešit dluhy. A jak správně jste zachytil, začali prodejem právě Lanova paláce. To bylo jakový jedno z témat, o kterým jsem já mluvila, vyjadřovala jsem se, hlavně jsem se uvnitř strany snažila fungovat takovým způsobem, aby se ten Lanův palác neprodával, protože z mého pohledu a i z pohledu ostatních lidí a uvnitř té strany to nebylo to nejlepší řešení. Nebylo to ta nejlepší, nejvhodnější nemovitost k tomu, aby se prodala, protože byla silně zatížená nájemní smlouvou, nevýhodnou pro konkrétní prodej v tu danou chvíli. Takže my jsme vůči tomu vystupovali a bohužel to teda dopadlo tak, že ten Lanův palác opravdu byl prodaný, jo, za tuhle cenu. A byl aspoň prodaný nějakou řádnou aukcí? Já si dovedu představit, že by měl třeba pan Šmarda vůbec vedení asi nějakou takovou výhodnou smlouvu sjednat nebo to prodat za co nejlepší možnou cenu? Ta nájemní smlouva, kterou měla ČSSD uzavřena s nájemníkem Lanova paláce, spočívala právě v tom, že nemohl ten Lanův palác být prodán právě bez souhlasu toho nájemce. Tudíž ten Lanův palác byl prodán tomu nájemci stávajícím. Byl vlastně zatížen právní vadou. Kdyby se 16 let počkalo, což pro stranu, která má 145 let tradici, je nic. A kdyby se těch 16 let počkalo, tak by se vlastně ten Lanův palác vyvázal z této smlouvy a v tu chvíli by byla jeho tržní cena řádově mnohem, mnohem vyšší. Pojďme se trošičku vrátit nebo spíš posunout v tom čase. Nedávno jste měli programový sjezd. Jak jsem tak pochopil, tak on vlastně ani nebyl nějak moc o programu a dokonce ani stanovy, které tlačilo vedení sociální demokracie, nebyly schváleny. Můžete nám něco k tomu říct, přiblížit tu situaci a vůbec, jak to vypadalo, tu atmosféru toho sjezdu? Ano, v lednu měl proběhnout programový sjezd, který nakonec tedy úplně neproběhl, protože ten program byl vynechán. Ale já bych se ještě možná vrátila trošku do té minulosti. Dobře. A to z toho důvodu, že když přebral Michal Šmarda vedení sociální demokracie, tak my právě takový ti menší kandidáti, kteří jsme tam byli, tak jsme se neformálně propojili a začali jsme se snažit otevřít vnitrostranickou komunikaci o tom, jaká by právě měla být politika, jak by měl vypadat program, jestli tady jsou nějaké nové témata, které nemáme v současné době podchycené ve straně, protože bylo období covidu. Ano, velmi záhy bylo období před zahájením invaze na Ukrajinu. A toto byly všechno témata, které my jsme chtěli tematizovat ve straně. Takže jsme začali organizovat v té době online debaty, snažili jsme se vždycky
do toho největšího záběru členské základny proniknout, aby věděli, že se takováto debata koná. Zvali jsme si lidi, jako byl Jan Kaván, jako byl Andor Šandor, měli jsme třeba téma Bude válka, bylo to těsně předtím, opravdu než byla. Jo. Hmm. Ale taky jsme si pozvali třeba Jiřího Paroubka jako bývalého předsedu strany. Takže jsme se snažili zahájit komunikaci a mysleli jsme si, že toto bude takový nějaký náš úděl v rámci té strany a s tím budeme nějak pokračovat právě k tomu dalšímu volebnímu sjezdu. Hmm. Ale jak už jste dobře zmínil, přišlo do toho rozprodávání majetku. Což najednou to téma našeho působení se úplně změnilo v rámci té místo strany. Téma reforem, najednou tak, to bylo téma ano, majetku. No. A já jsem i v té době už začala vstupovat i do toho veřejného prostoru a nějaké ty názory dávat najevo, protože uvnitř té strany, a to je velice zajímavé, nebylo vůbec podporovaný, aby těmto debatám docházelo. My jsme... No, to vy je se to divíte, jestliže pan majitel Bárta řekl jasně, že se chce zbavit toxických lidí, no tak předpokládám, že mezi nimi asi tím pádem budete vy, protože pan Šmarda bude typická loutka pana Bárty. Ano, to je záležitost relativně nová. Ano, asi před měsícem jsme si ji mohli dočíst, jak se říká v mainstreamových médiích, že se objevil investor. No, mimochodem, pan Bárta totiž se přiznal k tomu, že Petra Pavla takovým způsobem podporoval a sponzoroval už daleko dříve, několik let nazpátek. Já si myslím, že třeba podobně to bude se sociální demokracií, kdo ví, jo? Takže možná, že jste očekávala, že se sociální demokracie zreformuje, že začne opravdu přemýšlet nad svou jasnou levicově zaměřenou politickou vizí a programem pro lidi, tak aby se vrátila ke svým hodnotám, ale ano. Možná jste byla příliš bláhová, nemyslíte? Tak je to možný, ale tak zase na začátku sociální demokracie určitě nějaké ideály stály. A neměli bychom je opouštět. No vy jste tam možná totiž nastoupila do té sociální demokracie kvůli ideálům. Ale možná to je ten hlavní důvod, proč se vás třeba budou chtít teďko zbavit. Protože já jsem se dozvěděl, že jste dostala pozvání na kobereček. Nebo ne? Je to tak? No je to tak. Dostala jsem pozvání na jednání grémia s tím, že bude rozhodovat o mém vyloučení ze strany. Z ČSSD. No, a jaké jsou ty důvody? No, řekli vám, sdělili vám to? Důvody mě sdělili. Jsou víceméně tři ty důvody. A asi nejzajímavější důvod je ten, že jsem svými některými názory, prezentovanými veřejně, postoji, údajně poškozovala a poškozuji sociální demokracii a také tím, že se scházím nebo vystupuji vedle určitých lidí a nebo mám podobné názory jako určití lidé. Mezi nimi je zmíněn zejména tedy Petr Drulák, Michal Semín, ale Kateřina Konečná taky. Jo, takže lidé, kteří ještě nepřišli o zdravý rozum, mají teď toxické názory a vy, protože jste se s nima setkala, tak budete vyloučena. Nebo jsem vystupovala na nějaké akci, kde byli oni, nebo se, jako je v případě třeba Petra Druláka, tak se poměrně úzce stotožňují s jeho koncepcí konzervativní levice, z toho, že bychom měli propojovat ať už levici nebo pravici v těch bodech, které zaručí obranu svrchovanosti našeho státu a podobně. No jezděte raději autem, abyste náhodou v autobuse nenatrefila na nějakého politického dezoláta, jako třeba je Petr Drulák teď, že? Protože každý, kdo má rozumný, jasný, řekl bych selským rozumem odůvodnitelný názor, tak je teď vylučován ze všech debat a doslova perzekuován kvůli takovým názorům. No, přesto řekněte mi, budete se snažit
na tom letním sjezdu, protože pokud vím, tak v létě, v červnu má, a to bude volební sjezd, že jo? To má být volební sjezd, ano. No, budete se nadále snažit o tu předsednickou funkci, o nějaké reformy? Tak ono je to ještě vlastně... Jestli vás teda nevyloučí. Tak, ono je to právě pikantnější v tom, že ten sjezd má být volební a v průběhu jara probíhají krajské a okresní konference. A já jsem na některých okresních konferencích a i na krajské středočeského kraje jsem získala nominaci na předsedkyni. To znamená, se mnou je potřeba počítat do toho červnového volebního sjezdu, jako s kandidátkou na předsedkyni. Mám prostě podporu určité části členstva. Teď nejde o to, jak je veliká, těžko to nějak specifikovat, ale rozhodně je. A v tuto chvíli, pokud já vím, tak jediný, kdo nějakou nominaci má, tak jsem právě já a Michal Šmarda. Ale já mám být z té strany vyloučena. Pro své názory. Ne, pro vaše názory, pro sichr. No oficiálně pro mé názory a protože nejsou údajně v souladu s programem ČSSD, což samozřejmě je taky do jisté míry diskutabilní, protože program ČSSD, ten poslední, který nějaký sjezd schválil, tak byl v roce 2017. A od té doby se toho událo strašně moc. Nejenom v naší zemi, ale celosvětově. A jediné, co tak já usiluji celou dobu o to, abychom diskutovali v rámci strany, jak se tedy máme postavit hlavně tedy ke konfliktu, který probíhá na Ukrajině. Konkrétně jsem třeba signatářka výzvy Mír a spravedlnost, kterou shodou okolností kolega z mé strany Jan Kaván, teda společně s Matějem Stropnickým iniciovali. Já jsem ji podpořila. Takže to je taky problém. To je špatně, ano, to je taky špatně. A sakra. To je taky špatně, bohužel. No, tak vy chcete mír? No. Mír, ano, myslím, že patřím mezi ty To se Aspen institutu nelíbí, protože já se obávám, že na tom dalším volebním sjezdu sociální demokracie, jak to tak pozoruju, se spíš bude volit program Aspen institutu, než sociální demokracie. Myslím si, že možná sociální demokracie udělá dobře, když se spíš přejmenuje, protože to už vlastně nebude mít se sociální demokracií nic společného. A možná, že je nakonec dobře, že ten program tam nebyl řešen teď, protože to už byste možná asi měla úplně jasno, že to nebude cesta pro vás. Jo. Ale jaký program byste si představovala vy? Jaká je vaše vize? Co chcete vy změnit v sociální demokracii? Nebo potažmo, když ne v sociální demokracii, tak jakou cestou chcete jít? Tak sociální demokracie a sociální demokraté, takové původní, byli schopni postavit se systému, který v té době utlačoval pracující. Obyčejné lidi. Obyčejné lidi. Dnes se jedná o tu pracující většinu a za mě se sociální demokracie o tyto lidi nezasazuje. A to je z jednoho prostého důvodu. Protože ona už historicky se vlastně vzdala té ambice promlouvat do těch ekonomických otázek. Ona opravdu nechala tu pravici, ať si nechá ten svůj liberální, případně neoliberální pohled. Jak na divokém západě. Jak na divokém západě. Sociální demokraté to nechali a ponechali si takovou tu oblast nějaké revoluce nebo revolty v oblasti společenských otázek, kulturních. A proto se taky hodně ta strana zabývá tím, co je dneska velice moderní, což jsou ty genderové otázky, multikulturalismus a tyto věci. A vlastně vůbec nemluví o tom, co máme tedy udělat, aby pracující většina lidé, kteří prostě chodí do práce, pracují, mohli za ty peníze slušně vyžít. Co udělat, ale ne nějakou dávkou, ale systémově. Co udělat? Systémovou změnu. Aby dokázali zaplatit účty za elektřinu, za plyn, což je dneska opravdu systémová otázka. A bohužel do tohoto sociální demokracie jako nejde. A já jsem přesvědčená, že právě sociální demokracie s ohledem na tu svoji historii do toho jít má.
To je vlastně ta moje hlavní vize, ta hlavní představa, jak by se měla proměnit a znovu se za lidi, za ty obyčejné lidi postavit. Tak já vám přeju, ať vám ty ideály zůstanou, protože to je to nejdůležitější, když má člověk vizi a ví, jakým směrem chce jít. A ať se stanete reformistkou, sice já osobně si myslím, že určitě ne v ČSSD, protože tomu moc šancí nedávám, soudě podle toho, jak vidím, co se v ČSSD děje. No a konec konců možná vás daleko více přivítají v jiné lepší společnosti těch, kteří chtějí opravdovou změnu systému, nejenom leštět kliky. Tak děkuju. Uvidíme, jak to dopadne. Přeji hodně štěstí. Já děkuju.